Již od neděle 7. dubna zaplní brněnské výstaviště nejnovější zemědělská technika. Po 6 letech se totiž vrací v letrch Techagro. Návštěvníci se mohou těšit nejenom na nabídku traktorů, ale i zemědělské techniky pro orbu, setí, sklizeň a posklizňovou úpravu. Veletrh také nabídne ukázku nejnovějších trendů v zemědělství, ať už je to precizní zemědělství, digitalizace nebo smart farming. Letošního ročníku se zúčastní řada významných firm, mezi nimi například firma Austrodiesel s novinkami značky Massey Ferguson nebo firmy typu Opal, PL, Lemken, Zetor. Novinkou letošního ročníku je projekt Chytrá farma. Je zaměřen na udržitelnost, lepší efektivnost a nové postupy a trendy v zemědělství. Jeho součástí je i sdílení dobré praxe farmářů. Návštěvníci se také mohou těšit na zemědělskou techniku značek jako je Klaas, Kubota nebo Krone. V letošním roce se Techagro koná společně s lesnickým veletrhem a veletrhem pro myslivost Silva Regina a veletrhem obnovitelných zdrojů energie Biomasa. Veletrh Silva Regina je letos rekordní. Návštěvníci se mohou těšit na značky Ponze, Komatsu, John Deere, ale jsou zde zastoupeny i ostatní světové značky. Veletrhy otevřou své brány tuto neděli v 9 hodin a potrvají až do čtvrtka 11. dubna. Pro lepší zvýšení komfortu návštěvníků a vystavatelů je umožněno parkování v areálu i v přilehlých parkovacích plochách. Nabízíme také výhodné podmínky pro návštěvy organizovaných skupin a autobusových zájezdů. Neváhejte a přijďte. Veletrh Techagro 2024 bude rozhodně stát za to.